Naše čerňácká oblast, že? Počkej, dáme se do záběru obě. Aby jsme byli v záběru, víš co, celebrity. Víš, sestra. Budeš tam vidět jako emo. Náš oblíbený černý most. Ano, globus. Můžeme do sáčka mele. Ano, správně. Vidíte, Barča má nový hadry. Ukaž ty boty. Krása, ta mikina vítá to tričko. Koukejte, co má. Já mám taky, vidíte? Počkej, dej to ruku pryč. Má hvězdičku. Koze vytočit nemusíme. Hvězdičku se točí. Jo. Hvězdička, ha. Nikdo nemá. Uka. Nikdo nemá? No jako jenom my dvě, že jo. Spojuje se starst. Právě. A naše gitáry taky. Máme stejné i boty, ale samozřejmě teď ne. Teď konc ne, protože chce lovit se auta. Tady projíždějí. Hej, to ti pak pošlu, dáš to na YouTubečko. Sestra. To hlavně nesmí stát. Zamávej mi. A jak miluješ sájí? Takže to bychom radši přišli. No, doufám, že se to nikdo nevšimne, už se blížíme k CČMku úplně, chápete. Budu natáčet celou naši cestu. To je cool, natáčet svoje kroky, hej. To je cool. Proč to natáčíš mě? Co kdybych natáčel chvíli a tebe? Ne, já jsem moc ožkla. Jo, to je, natáčíme pro faninky, víš co? Naše pro fanoušky. Si dejte mi hlas. Čím zpívám? V ničem, ty jsi jenom naše modelka. Jo. Aby mě vybrali. Co už mě vybrali z 200? Ale. A to. To je jenom nic, musí tě vybrat i víc, víš co? Já jsem. Že víš, že ty na fakultě České. No, protože tě poznávají, víš co? Změnit přístup. Chvíli německy. Musíme nenápadně mluvit o mém kamarádovi, že? Z Německa. Kamarádovi. Táta? Táta, přesně tak. Táta? Tvůj? Kamarád? Kamarád? Tvůj přítel? Vlastně poznají tě. Už je se, tak to napadne. Může být naše faninka. Cože? Může být naše faninka. Tohle? V dětském stejném věku. Může být faninka. Jo. To jo. Ježiši. Ať se to neprovalí. Právě. Opět naše kroky? Mám hezčí boty, že? To jo, no. Peace. Jak buranské krámky tady. My chodíme do takových, jako je Dior, že? Jo. Tam nebudeme sice obě dvě, ale to vůbec nevadí. Ne, jako já to nebudu vytáhat. Proč? Protože. Já jsem hrozný Jsem na ksich. všech videích, jestli se z toho nevím. No a já jsem hrozný ksich. A já. Ne, ty jsi aspoň hezka. Krásné baťohy. Ano. Do hračkářství. Modelky chodí jenom do hračkářství.
Modelky chodí nakupovat jenom do Hradka. Detail. Ale to je náš ze školy, takový bývalý. Že? To jsem mě nepoznal. Myslím, že byla modelka, když byl na škole. Právě. Hele, náš nejoblíbenější film. Klik-klák. Je to nejčekáku. Nemalý hip-hopper. Tak ale... Uvolněte cestu. Naše iPody, že jo? Máme. Právě, já mám modrý. Právě, já taky. Lidi, fakt, my se ještě oblíkneme úplně normálně, kde jsme vyfoteni na fotkách, takže jako až někdo přijde nebo chtít fotky. Já se radši nehlásím, protože to je nenápadněčka. Doufám, že nás nikdo nepozná. Právě. A jestli víš, tak kde jsme? Háj. Tak, a jdeme do CAčka. Teď jdeme jenom do CAčka, že? No jo. Já furt natáčím, ale to nebo. Už mám natočeno 6,5 minuty. Tak teď jdeme do toho CAčka. Kočárky, budeme pro nás jít. Ano. Pojď, Tome. Jo, však jdu. Jsem hloudá. Už jdem do našeho CAčka. Takže zatím čusí.